Ahoj, děti! Jsme na straně označené U, prázdný čtverec, a jdeme již do třetího cvičení. Prohlížím si cvičení a říkám si: Takovéhle podobné cvičení už žáci vypracovali samostatně. Zvládnete to? Dobře. Nezapomeňte si přečíst zadání, přerušit video a samostatně vypracovat až to budete mít hotové, vraťte se do videa, porovnáme řešení a prosím, ještě mějte připravené čtyři barevné pastelky, uděláme si ještě interaktivní cvičení. Tak, už na nic nečekejte, přerušte video a jděte pracovat. Tak, děkuji, já si připomenu zadání, říkej a napiš Písmena U, E, A, O. Tak. Tady si řeknu, co je na obrázku. Ucho. Ucho, U. Napsali jste U. Oko, O. Akvárium. A. Udice. U. Ulita. U erb e. Pro jistotu ještě se podívám na tohle řešení. Ucho u oko o akvárium a udice u ulita u erb e. Fajn. Tak, máte to taky tak? Gratulace, ale ještě tu máme interaktivní cvičení. Tak, čtyři pastelky a důkladně poslouchejte. Muchomůrka muchomůrka, ne vochomůrka, muchomůrka. Takže ve vašich rukou vidím červenou pastelku, ano. Obrázek. Obrázek o červená. Erb. Erb. E. Zelená. Umyvadlo. U mevadlo, U lípa, mm -hmm. lípa, L užovka, e, nebylo slyšet? Užovka, užovka, U pavouk, pavouk, P Oheň Oheň. o Učitel. Mhm. Učitel u. Výborně, tak to by stačilo. Já si myslím, že jste se zdokonalili. Ano, v odhalování prvního písmene slov.